Vítám vás u dalšího dílu z naší série Skyrim The Elder Scrolls 5. Občas budu pít, já si mám totiž kafe. Jestli to takhle přesunu. A já to spustím. Dobrá to. Dáme si continue. A dneska bych chtěl prozkoumat celou tu kejvku z toho minulého dílu. Tam pozabijeme tam ty ťunti a budeme se podívat rovnou do té pasti, nebudeme tam nějak šmejdit. Půjdeme rovnou do té pasti. Takže to bude celkem záživný díl. V minulém dílu jsme totiž skoro nic nedělali, tam akorát byl ten mamut, tam běžel ten šílený mamut. A ten tlustoprt bez věcí. Teda pro mě to tlustoprt, on je jinak docela hubený, velký, ale má takový pupek. Jo, tak. Kde jsem? Já jsem tady schovaný. Takže jdeme dovnitř. Doufám, že to moc neřve, já to ještě trošku slumím potom. Si napiju kafe. Tak. Tak, postavím si kafe. Ježišmarja, udělám krátký střih, doufám, že se nebude vadit. Ty, pardon. Tak, to jenom trošku poopravím kameru. A můžeme pokračovat. Či se přehazoval ten pohled? Ne. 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 Jo, tady tím. Výtečně. Já si do ruky vemu tady ten item. Takhle. Moment. Jo. Pardon. To měl skříplý prst. To je blbý, počkejte, já tu kameru ještě upravím. Tak jsem zpět, upravil jsem kameru, teď jde vidět úplně celý obraz. Takže já si mám weapons a mám si meč a jdem na ně. Tady to si necháme. Co je potřebný. Pak na tam toho ťunťu. Teď to je tenhle ťunťák. Ještě mám samozřejmě goldy. Nepotřebuju počkat, kolik ubírá ten meč, co jsem si vzal. 9. To ubírá málo. Si vezmeme šavly tady. No. A to je ten další hybík. Že jo? Tu nikde. Tak, umři. Goldy ty bych si vzal.
zbytečně. Tak. Tam nic není, předpokládám. Čím se skáče? To nic, tak to tady obejdu. No, to je prázdná trubna. Tak, a my ještě předtím než tam půjdem, tak si vybereme to má 9. To mám taky v oboru, to nechci. Tam ten má teda 9, ten má 18, ale asi v oboru, co? Ten je velký. Paltát má 10 damage, to má 12, ale tady to nemá žádný damage. Ne, vezmeme si ještě jiný item. Vezmeme si ještě jiný meč. Nemá 9, kde je ten, co měl 10? Ta sekerka má 10. To je asi ještě někde jeden čuntě. Jo, tady je čuntě jeden. Tak ho tam zabít. Kde jsi? Tady je. Jo, to berem, to berem. No to ne, to mám teď. No, už mi můžeš... Co se stane, jakože když půjdu někam jinam než po těch schodech? Když to je pak z druhé strany. Tady to vede jenom po těch schodech a tam nejdu. Tady to nevede nikam. Takže, teď bych chtěl zabít toho čaroděje, prohledat to tam a uvidíme, co najdem. Každopádně já teď jumpnu do pasti a takhle hezky jump, počkat. A jsme v pasti. A zase vemu. Nechci. Kam vás, to chci promluvit. Tak na 3 vyjdeme ven a zabijem ho.
sakra, on se nehealoval, ne. Jak to? Když jsem se healoval. No ty vado. To je myslím něco lepšího na něj. Když chce kouzla, má mít kouzla. Dám si procvičit nějaký kouzla. Destruction, Flame. Restaurant. Tak. Pojď. Pojď. Tak já to střihnu, až budu v té pasti, tak se nám ozvu. Tak jo, jsem tady. Jsem zpět. Jo, trouhelníčkem se skáděl, jsem si zjistil. Přenes to na mě. A mě napadlo, že bych si to mohl uložit tady jakože. Jakože si to uložím tady. Takhle. A mám to plný. Teď můžeme sem do té pasti. Za chvilku to nebude kámo. Já nebudu blbej a počkám si, až on trošku odejde. Šmej. Jdu. Jak chceš, jdu ven? On má štít, to není fér, hej. To pratínka. Tak se vám meč se ubírá hodně. Vlastně to se hodně ubírá. Protože evidentně takhle ho nezabijem. Takhle ho evidentně nezabijem. A mě už se to celkem blíží ke konci, jakože. Item. A dáme si ten sekeru, co máme. A jumpne mu tam. Uj. Trap je past, jakoby. Lockpick. Rolly. To už jsem vybral. Až bude tam, tak to otevřu a jdu ho zabít. Já to teď chvilku stříhnu, až trošku odejde, tak jsem ozvu. Yes!
50. pokus jsem ho zabil. Šmejda jedno. Oj, giganto. Hele, klíč. Šmej ten asi. Počkej, až se dohylu. A tady to asi ukončíme. A já se ještě otevřu tady tu druhou. Tak ona už byla otevřená. Já teď nevím, jaký mám brnění, já se podívám. Jo, tak já už tohle brnění mám. No, to si vemu. Tak, to je to moc těžké, takže toto je z dnešního dílu všechno. Doufám, že jste se bavili a v příštím díle doprozkoumáme tady tu kejsku a moc se na to těším. Jinak díly budu točit už po 10 minutách, protože nemám moc času a teď budu natáčet 3 díly za sebou, protože teď mám čas a nechci ty díly dělat nějak extra dlouhý, takže mějte se a čau čau u dalšího dílu. Olha, Pequim.